Tak děkuji, že jste se stavili. A tohle bude experiment, věřím, že jak pro vás, tak i pro mě. A já se představím, protože na to často zapomínám. A jmenuji se Zdeněk Záhora a na Masarykově univerzitě vyučuju kurzy o digitálních hrách. A jeden z těch kurzů je Game Design 1.2 a další z těch kurzů je Digital Game Prototyping, který je zaměřený na rychlé vyzkoušení si vytvoření něčeho, aby to bylo hotové, krátké a rychlé. Dneska vám chci ukázat takové 3 až 4 nástroje, jednoduché, jak vytvořit takovou hříčku. A nebude to nic velkého, to by bylo divný, protože za 30 minut toho moc nestihneme. Ale cílem celého toho snažení je vám ukázat, že se dá vytvořit něco interaktivního, klidně to může být banální, ale lze, aby něco vzniklo relativně rychle. Kdo z vás už někdy vydal hru, to znamená vytvořil a vydal? Výborně. Kdo z vás vytvořil nějakou hru, herní prototyp, něco malého, něco, co se dá hrát? Výborně, výborně. Kdo z vás ještě žádnou hru nevytvořil? To je docela dobrý. Dobře. Tak primárně může být dnešní čas pro ty, kteří ještě nic nevytvořili. A pro ty z vás, kteří jste už něco vytvořili, tak doufám, že alespoň jeden z těch 3 nástrojů bude nový. To znamená, abyste si v rychlosti vyzkoušeli, nebo abyste viděli, jak se dá použít nějaký nástroj na rychlé prototypování. Tak. A pojďme teda na to. Nemám tušení, co se stane. Tak dáme si zhruba 30 minut. Tak. První nástroj, nebo já se ještě zeptám, kdo z vás už byl na nějakém z mých kurzů? Dobrý, tak pro vás to bude možná trošku opáčko, ale není vás hodně, to je dobře. Tak, existuje nástroj, který se jmenuje Flick Game. Tak. Je to banální nástroj, ve kterém uděláme jednoduchou point and click adventuru. Předesílám, že jedna z mých nejhorších dovedností je kreslení. No, ale teďka budu kreslit. Ale je to něco, co umím nejméně. Abych to celé trošku zarámoval, tak já si dám nějaká klíčová slova, nějaký záměr. Takže já si dám toto, dám si toto a ještě si dám toto. Tak, vidíte na to dobře, tady na ten text? Jo? Tak tento nástroj nám umožňuje kreslit jednoduché obrazce, což tohle je třeba město. No. Potřebuju, abyste měli hodně dobrou fantazii. No, tohle je město. A tady je asi bar. A tady bude pravděpodobně moc pěkné sluníčko. Máme město, jo? To mi zatím stačí. Ano, ano, děkuji. Nejlepší je, když tleská někdo, kdo je grafik. Tak. Všimněte si, že tady máme 16 obrázků a já můžu udělat první herní smyčku. Dám si na číslo 16. Dobře. Pojmenuju si tu hru. Bude se to jmenovat Cyber Jazz Bar. A barva červená bude vést na 16. A to mi vlastně stačí. Dám export. Export nese mě to jako HTML. A vidíte, že ta hra se nějak jmenuje. Co můžu udělat? Kliknout na... A to je všechno.
Tak máme první hru. Zhruba 4 minuty. Ale to je málo, že jo? To bych chtělo alespoň nějakou feature navíc. Třeba... aby se to dalo hrát znovu. Tak teď máme druhou variantu, která už je replayabilní. A záleží, kolik máte výdrž, tak můžete ji hrát samozřejmě dlouho. Nevěřili byste, že někteří hráči jsou schopni i u něčehohle takovéhohle, protože věří tomu tvůrci, že tam něco nechal, strávit hodně času. Jenže tvůrce tam vůbec nic nenechal. Tak, ale pojďme dál. Můžeme si to skopírovat. To znamená, tady přidáme hvězdu. Tady přidáme další hvězdu. Další hvězdu. Další hvězdu. A třeba takhle. A uděláme toto. Teď to musíme samozřejmě napojit. A představme si, že to bude takhle. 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 Tak, všimněte si, že barva může vždycky někam vést, to znamená na nějaké další políčko. Takže když to tady jenom poklikám, tak se to zase dá zahrát, čili vyzkoušíme. Máme třetí verzi hry. Jazzbar. Dobře, to jsem se ještě stále nenaučil, že to dělat nemám. A nemáme tam vlastně žádný začátek. Tak jdeme zpátky, musíme to debugovat. Chybí nám tady tečka. Tak ještě jednou, máme čtvrtou verzi. Sluníčko nedělá nic, tečka něco dělá. Myslím si, že na plátně to vypadá jako stejná barva, ale stejná barva to není. Výborně. Tak, kdybychom chtěli být trošku kloudnější, tak bychom udělali například, že osmička jede na devítku, v devítce bude pěknější sluníčko, a to modré, to budou dveře. Nebo klobouk. Tak. Vedeme na devítku. Tak, vedeme na desítku. A v desítce bude to stejné, co na začátku, ale šestnáctka povede třeba na patnáctku a v patnáctce bude tak. Tak, podívám se, jestli tam mám všechno. Já si myslím, že ano. Tak, exportuju, máme pátou verzi. A co to znamená? Když zmáčknu červený, tak ne. Když zmáčknu na hvězdu a pak červený, tak pořád ne. Když teda se tím proklikám a u toho modrého zmáčknu červený, tak pořád ne. Ale když se tím proklikám úplně nakonec, dojdu do modrýho, otevřu dveře, tak to vypadá, že jsem zase na začátku, ale nejsem, protože tam je ten jazzový bar. Tak, asi si dovedete představit, co se s tím dá všechno udělat, pokud umíte kreslit. Je to jenom 16 obrázků a dají se vymyslet důmyslné věci, třeba defuzování bomby, dá se vymyslet moje typické ráno, studenti často dělají jako příklad hry, jak vstávají, jestli půjdou na přednášku nebo nepůjdou na přednášku. A dokonce jsem viděl i hru Hororový dům nebo Útěk z hororového domu. Ale je to jenom 16 obrázků. A podstatné je, že díky tomu, že to má nějaké hranice, tak je snadné to udělat docela rychle. Takže kdybyste si řekli, zkusím babičce nebo dědovi vyrobit nějakou hru klikací, tak můžete.
a nepotřebujete na to nic. A může to být vlastně docela milé. Záleží, jak moc zvládnete kreslit. Tak, čili co si z toho vzít? Máme tady nějaký nástroj. Tak, čas máme relativně dobrý. Ten nástroj je pro point and click. Je to banální věc. Umím udělat herní smyčku. Umím udělat konec, začátek, výhru. A to je asi tak všechno. A pokud jsem grafik a umím kreslit, nebo chci třeba ukázat, jak umím udělat kompozici, nebo jak umím pracovat s pixel artem, tak mám sice málo barev, ale může to být malá hříčka do CV. Ať se to rýmuje. Tak. Toto uložím. A já bych šel dál. No. Myslím si, že tenhle nástroj stačí. Tak. Co si z toho ještě můžeme vzít? Ještě jedna věc. Je to, že nic nevzniká na poprvé. Dobře. No. Ale věřím, že to je věc, kterou znáte všichni, kteří něco tvoříte. Ale kdybych měl toho využít, tak je lepší, že vznikne něco odporného a snadného a banálního, než když nikdy nevznikne nic. No. Čili jenom taková poučka. Lepší, když vznikne hnus, jo, než nic. Já to nahradím. Tak, čili tohle já pojmenuji jako, co si z toho vzít. Tak, ještě si z toho dá vzít, že Vue je dobrý nástroj. Ještě doplním. Zdarma. Upodím. Tak, jdeme dál. Kdo z vás zná Twine, nástroj Twine? Výborně. Zase nejste většina, tak to mě trošku uklidňuje, že náš společný čas není zbytečný. A Twine je nástroj na nelineární dialogy. To znamená, je to nástroj, ve kterém se snadno vyrobí gamebook. Zase je to zdarma, má to i nějakou aplikaci webový, ale úplně stačí. Dokonce je to i v češtině, ale to teď nebudu přepínat. Takže, řekněme Cyber Jazz Bar, OK. A já jsem možná neřekl, že i když učím na Masarykově univerzitě, tak vlastně jsem i spisovatel, napsal jsem 4 knihy, 3 jsem vydal, 1 je v procesu vydávání a ve firmě Ashborn Games, což je takový spin-off bohemky, řekněme, tak jsem zakontraktován na pozici narrative designer / writer. To znamená, že píšu příběhy a koncipuju, jak ty příběhy budou vyprávěny a vyrovnávám se s každodenní realitou herního vývoje. Takže nemluvím jenom jako učitel, ale i jako tvůrce. Tak, čas máme dobrý. Je to Twine jednoduchý nástroj, kde máte takovéhle uzly a když kliknete na ten uzel, tak můžete něco napsat. Tak. Já to trošku zvětším, když se to rozsype, tak to pak zase zmenším. Čili. A budu psát v češtině. A vešel si do jazzového baru, který byl nějakou divnou náhodou schován za modrými dveřmi ve slunci. Tak. Můžu vyzkoušet, jak to vypadá. Nějaký text. Dobrý. No. Když napíšu 2 hranaté závorky a napíšu tam a zeptej se na baru, kdo to tady vede. No. Tak rovnou se mi vytvoří tady další noda, další uzel.
na který já můžu dvojkliknout a napíšu tam nic. A napíšu, běž zpátky. Dám tady pomlčku šipku a dám start. Tak, tohle si pojmenuju jako start. Chápu, napíšu start 2, napíšu start, tam OK, přejmenuju, start mi zmizí. Čili vidíte tady už, že máme tam šipku obousměrnou, to znamená, když začnu tady a zeptám se na baru, kdo to tady vede, nic, nikdo to tady nevede, je to chaos, a tak to má být. Běž zpátky. A už mám nějakou smyčku. Tak zase půjdu zpátky. Tak, na baru si potkal barmana. To je jenom flavor, čili změnili jsme text. Vešel si do jazzového baru, která byl nějakou divnou náhodou schován za modrými dveřmi ve slunci. Tak zeptej se na baru, kdo to tady vede. A barman se železnou helmou, jak uvede, co to tady vede. Tak a mohli bychom samozřejmě pokračovat, například. Tak, kdo to je? Tak. Tak, to jenom skopíruji, čili barman se železnou helmou. Jakub Edeč, to je takový člověk, který to tady vede. Už se na to neptej. Tak, zpět. A nebo sundej barmanovi helmu. Tak. A vidíte, že se nám to začíná větvit. Tak na začátek můžeme dát jdi z jazzového baru pryč, zpátky do města, ze slunce až dolů. Tak, vidíte, že už to máme trošku zasmičkované. Můžeme vyzkoušet. Vešel si do jazzového baru. Tak. Drobný bugfix. Tak, hrál si hru. Ale už ji nehraješ. A pozor, pokud si dočetl až sem, tleskni. Velmi správně. Tak. A teď si všimněte, že už díky tomu, že jsme na živé improvizaci a že jste tady jako publikum, tak se dá udělat tohle. Tak, výborně, děkuji. To bychom mohli optimalizovat, to je pravda. A víte co? Zeptáme se na baru ještě na něco jiného. Poenta, co vám teďka chci ukázat, je, že i když je to banální nástroj na nelineární příběhy, tak zaprvé dá se v tom napsat celá kniha, která je zbytečně složitá, a dá se v tom napsat celý gamebook, který zase znamená, že toho musíte napsat mnohem víc, než chcete potom čtenáři, aby přečetl. Takže brzo zjistíte, že jakýkoliv větvení je vlastně produkčně hrozně náročné. To si napíšu tady. Větvení příběhů zní krásně,
ale je to práce. Tak, budeme tady. Jakub Bereš to tady uvede. A barman se železnou helmou se zeptá. Chceš být lepším člověkem? Tak, ano. Nebo teda, já napíšu radši jo. Tak. Barmana doplním potom. Dobře? Udělej. Znáte toto? Tak dobře, uděláme to takhle. Dobře. A pozor, máte vždycky možnost. Nebudu to dělat. Tak, vyzkoušíme si. Tak, zeptej se na baru, kdo to tady vede. Jakuba Bereš. Co říká? Chceš být lepším člověkem? Rozhodně. Já se omlouvám, ale ještě jednou. Výborně, nebudu to dělat. Tak, děkuji za zvuky. Co se s ním dá ještě dělat? Tak to jsme viděli nějaký text, práci s publikem samozřejmě. Kdybychom chtěli hráči dopřát nějaký zážitek, tak za prvé můžeme ho skutečně donutit například v nějakém soubojovém systému, že bychom napsali místo tleskni třikrát, tak bychom napsali napadl tě, zuřivý trumpetista má, jmenuji se třeba Franta. To, brácho, to bráchovi neříkejte, jo. Tak, je to třeba František, bratr František. Má 10 životů a má útok 2, jo. A tady bychom dali další kolo souboje, jo. Každé kolo udělej dřep a zraníš trumpetistu za, tak řekněme, že 6, aby to bylo jen dvakrát. Jo. Tak, co to znamená? Tak, chceš být lepším člověkem, zmlať trumpetistu. To není úplně dobrá message, jo? Ale vidíte, tak, udělejte dřep. Vítečně, vítečně. Tak už má jenom 4 životy. Udělejte taky dřep. Už má minus. Výborně, děkuji. Jo. Tak, nebudu to dělat. A co se s tím dá dál dělat? Například, že tady dáte 1 až 10. Jo. Tady dáte 1 až 4. Nebo 2 až 4. A tady dáte... Tak. Víte co? Dáme dupnout, jo? Dup. Víme, co je dup. A tady dáme třeba... Dobře, to je blbý. Tak dáme tak, no. Zase, vyzkoušíme, chceš být lepším člověkem? Ano. Tak, každé kolo udělej dup, zraníš za 3. Tak, a vidíte, že tam máme logickou chybu, protože životy se nám taky mění, což bychom nechtěli. Takže dáme, že má 12 životů, útok má 2 až 4, to teďka nepotřebujeme. A každé kolo dupem jedenkrát, zraníš trumpetistu za 3 až 6. Tak bychom to přehodili, že ho zraníte za 6, ale... Děláme tohle. No. Co to znamená? Zase jednoduchá úprava. Chci být lepším člověkem.
Musíme pětkrát dupnout. A už má jenom 6 životů, tak ještě jednou. Tak pětkrát, šestkrát. Čili, pokud vás teďka napadá, že byste si takhle mohli udělat cvičební pomůcku, jako jednoduchý randomizer, tak to jde, jo. A pak se dá ještě používat takové jako drobnosti, jako je... Nebo takhle, já to možná ukážu tady. Ten nástroj jako takový má spoustu různých takzvaných maker, jo. Kdokoliv, kdo v něčem programoval, tak už si dovede představit nějaké jednoduché podmínky, nějaké globální proměnné. A Twine je docela dobrý v tom, že má pěknou dokumentaci. To znamená, že tady najdete výpis různých maker, co můžete použít. No, třeba nastavit si jméno. No. A dobré je, že tady máte příklady konkrétní syntaxe, můžete si to tady rovnou pustit, skopírujete si to, ta dokumentace je dlouho udržovaná, dá se s ní pracovat dobře. Tak. Dají se tam přidat případně i obrázky, dá se tam vložit i hudba. No, ale principiálně tohle zase mi přijde, že k tomu nástroji stačí. Kdo z vás teďka, když vidí ten nástroj, vidí v něm nějaké využití? Pokud vidíte nějaké využití, výborně, výborně. Já jsem to využil například, když jsem chtěl udělat malý gamebook, jako nějakou propagační aktivitu. Když jsem chtěl, aby si studenti na střední škole vyzkoušeli něco třeba v půl hodince, jo, velmi rychle, ale zjistíte, že se zadrhávají na tom psaní, to znamená, že čím víc musí psát, tím těžší to je a víc času tráví, spíš než s tím návrhem hry, tak tráví s tím psaním, jo, což není vždycky žádoucí. Použil jsem to právě při přijímacím pohovoru, řekněme, do firmy Ashboard Games, kdy jsem za pomocí toho udělal jako příklad několika misí ve hře, no, tak, abych ilustroval, co se vlastně v té hře může stát. A jinak existuje docela dobrá komunita na tyto tvůrce, dají se tam dělat ty vizuální novely, existují na to game jamy, takže dá se do něčeho zapojit. Tak. Čas máme dobrý, tak si to pojďme zrekapitulovat. Čili Twine je nástroj na tvorbu gamebooků. Jednoduché funkce pro práci s daty, i vizuál se dá přidat. A je to nástroj pro návrh a exekuci. Interakce. Velmi snadno si v tom třeba vytvoříte prototyp na, řekněme třeba tábor, jo, nebo jakoukoliv práci v prostředí. No. Tak. Co si z toho vzít? Tak, vytvoření příběhu zní krásně, ale je to práce. Po zkušenosti se studenty, ne všechny baví psát. No. A interakce se dá prototypovat levně. Tak. Tak pojďme na další nástroj. Tak kdo z vás zná Bitsy? Zase, výborně, zase ne úplně všichni. Kdo z vás byl na workshopu včera na Bitsy? Tak Bitsy je takový nástroj, zase je zdarma. Ten člověk, který za ním stojí, tak studoval na MIT a pak dlouhou dobu pracoval u Microsoftu. Když půjdete na stránku bitsy.org a kliknete tady na tu kočku, tak začnete vytvářet. Je to opět jednoduchý browser-based nástroj. Tak ještě přemýšlím, že v tom Twine. Ještě se vrátím k Twine. Ukážu vám jenom jedno tlačítko. A to tlačítko je Build. Jo, čili to, co vám z toho leze, z toho nástroje Twine, je zase HTML. A mimochodem to HTML jde perfektně spustit na telefonu.
Takže zase, kdybyste chtěli poslat hru, hříčku, netypický dopis, i třeba babičce, dědovi, jo, mladšímu bráchovi, sestře, tak se to dá. Tak, Bitsy je zase nástroj jednoduchý na tvorbu 2D her viděných z vrchu. Když si pustíme rovnou tady to, co tady funguje, dali jsme tomu nějaké jméno, Cyber Jazz Bar. Má to i hudbu. Tak, můžu chodit jako panáček, stěny neexistují a je tady kočka. Dobře. Tak a ty věci samozřejmě můžeme měnit. Je to rozdělené do několik takových oken, které si můžu tady nahoře v Tools si já můžu pouštět a vypínat. No, dynamicky. Barvy nepotřebuju. A leze mi z toho zase HTML. Čili když to stáhnu teďka, je to HTML. A můžu to někomu poslat. Tak. A ta základní práce je rozdělena na čtyři hlavní sekce. Jedno je postavička, jedno je tile, to znamená nějaký objekt. Pak je sprite, to jsou postavičky, se kterými já můžu mluvit, nebo na mě můžou něco říkat. A pak jsou to předměty. Čili tady vidíte, že máme kafe. No. Když si to teďka pustím, jsme v baru, našel jsem kávu, spoustu kávy a můžu procházet s dny. Nechci, abych mohl procházet s dny, takže zapnu tile a zapnu zeď. Takže teď, když si to zahraju, už se nedostanu přes stěnu. Mohl bych už rovnou udělat takovou podivnost, a to znamená, že jedno kafe schovám někam tady. Vytvořím si další fake wall, která vypadá úplně stejně, ale odkliknu u ní, že je zeď a schovám ji třeba tady. No. Co to znamená? Mám tam fakeovou stěnu, jedno kafe je za barem, to je nějaký divný, ale když dostatečně dlouho hledám, tak najdu. Už s tímhle se dá udělat jednoduchý labirint. Tak, tady si ještě můžu vypnout tohle. A asi si dovedete představit, jak může vypadat takový labirint. Tak, chviličku budu klikat. Tak, kočka bude tady, kafe bude tady a třeba tady. Tak, teď koukám, že tady máme, tak, že i ty fake wally tam byly dané, tak dáme true. Fake wall. A dáme ji tady a tady. Tak, musím tam dát sebe a vyzkouším. Jsme v baru, zdánlivě se nedá za kočkou dostat, ale pokud víme, tak víme, že to jde. A už jenom s tím se dá udělat nějaká úplně bazální interakce, čili dá se udělat nějaký labirint a dá se udělat nějaké dobrodružství. Ty místnosti můžete za sebou řetězit, to znamená, že když tady udělám třeba takhle dveře, musíme si vytvořit něco nového, tak uděláme třeba bonfajřík. A potřebujeme dát mezi ty místnosti konec. Takže uděláme
exit. Přepka. Tak, a teď by nám to mělo fungovat. No, čili už můžeme propojit místnosti. Tak, co ještě potřebujeme? Když je tam kočka, tak musíme udělat ještě, uděláme kočku A. No. Kočka nám řekne, můžeme otevřít takové dialogové okénko. Kočka nám řekne, I'm not a cat. Zkoušíme kočku. Dobře. Tak máme divnou kočku. Tak nevím, proč jsme přeskočili do angličtiny. Ale jsme teda tu. Čili kočka. I'm not a cat. I am František, the trumpeter. Pravděpodobně z té předchozí hry. And you are the reason for this nightmare. Tak. Never ever post Bloodborne memes on official account. Find the true cat. Bring her 5 coffees. Čili mám tady nějakou kočku. Kočka mi říká, trošku mi nadává a řekne mi, přines 5 káv. No. Tady máme 5 káv. Nějak se tam dá dostat. Máme cíl najít druhou kočku. Druhou kočku vyrobíme jednoduše, dáme duplicate, schováme ji do vedlejší místnosti někam sem a kočka řekne. Yes, you found me, you won. Tak a přidáme tam konec. Tak a jestli se nepletu, tak hra by teďka měla být dohratelná. Čili máme nějaké místo, máme nějakou druhé místo, druhou místnost. Naším cílem je najít kočku. Našli jsme kočku a celé jsme to dohráli. Tak. Samozřejmě můžete to řetězit, já tady jenom vyzkouším to stáhnu to jako HTML, máme druhou verzi, funguje. Ty jednotlivé mechaniky můžete řetězit, můžete měnit barevné palety, to znamená, že samotná ta místnost vypadá jinak, každá místnost může vypadat jinak a u každé postavičky tak vlastně můžete i změnit animace, to znamená, když máme avatara, zapneme animaci, je to jenom dvouobrázková, avatar může takhle mrkat, nebo něco povídat. Zase je to jenom trošku flavor, kočka může stříhat ušima. To vypadá, že je spíš něco hoří v těch uších. Tak, předměty, to stejné, animace. Tak, trošku se to hýbe.
můžete samozřejmě kombinovat to, že některé části dialogu zamčete za nějaké množství sesbíraných předmětů. To znamená, že třeba u té kočky se dá zařídit, že v dialogu dáte podmínku, to znamená, dáte branching list, že pokud má hráč alespoň jedno kafe, tak kočka řekne děkuji za kafe. A klidně můžete ukončit hru. Případně teleportovat do nějaké jiné místnosti. Tak. A testujeme. Tady se dá zapnout inventář, takže vidíme, že máme jeden čaj, akorát tak se jenom jmenuje ten objekt. Tak, děkuji za kafe. Konec. Tak. Tak, co si z toho vzít? Neexistuje český překlad zatím toho rozhraní, ale dá se doplnit. Takže bitci. Tak bitci je jednoduchý nástroj pro 2D hry, řekněme takhle. Je to pro práci s prostorem. Dá se to použít pro atmosférický zážitek. Tak. A zároveň je to takový nástroj, který se dá použít pro naučení základů nějakého strukturovaného přemýšlení, čili nějaké podmínky zřetězení a tak dále. Zase vznikají game jammy, je kolem toho početnější komunita než okolo Twainu a existují ještě různé hacky, jak použít v tom nástroji nějaké pokročilejší funkce. Tak, kdo z vás teďka, když to viděl, vidí v tomhle nástroji alespoň rámcové využití? Výborně. Kdo z vás si myslí, že to vyzkouší? Tak pokud je to pravda, tak to je skvělé. Kdo z vás si myslí, že vyzkouší ten Twine? Výborně. A koho láká Flick Game? Dobře. Tak to je dobré. Čas máme velmi, velmi dobrý. Já schválně nechci zabíhat do úplně velkých detailů. Mám na skladě ještě čtvrtý nástroj. Myslíte si, že zvládnete ještě čtvrtý nástroj? Pokud ano, tak pětkrát tleskněte. To zní jako kdybych chtěl, abyste mi tleskali, to ne. A úplně náhodou, máte nějakou otázku? Pokud nemáte otázku, klidně si připravujte otázku. Já si myslím, že budeme rychlí a že na konci bude prostor pro otázky. Tak já vám teda ukážu ještě poslední nástroj. Kdo z vás zná nástroj Nandek? Nandek. Jenom dva, tak to je perfektní. A je to nástroj, který vypadá, jak kdyby to někdo naprogramoval v Delphi nebo v Pascalu. Fakt jako starý nástroj, vypadá škaredě, ale je dobrý. No. A zase je zdarma. Vypadá takhle. Nevím, jestli vidíte. Tak, máme. Ten nástroj je vlastně na to, abyste mohli velmi rychle vytvořit velké množství
karet, čili to je nástroj pro tvorbu karetních her. A pracuje se s ním velmi dobře v některých případech. Já se vlastně teďka musím přihlásit na Google Drive, ale to nevadí. Tak, vypadá to divně, že budeme používat nějaký nástroj, ale lezeme do Google Drive, ale ono to má svůj důvod. My tady uděláme tabulku. Kdo z vás pracuje s tabulkami? No dobře. Tak, a uděláme tady třeba ID, name, count, HP, attack, text, no. Dáme tam zatím jenom tak nějaké hodnoty. Tak, čili máme nějakou tabulku, dáme sdílet, dáme, že to je veřejné, no. Tak, skopírujeme odkaz, stáhneme si jenom tady tohle a jdeme zpátky do toho Nandeku. Tak. Tak, super. Čili ten nástroj je na to, aby se mohli vytvářet karty. A karty vytváříte tady v takovém okýnku, kdy můžete přidávat jednotlivé prvky. Například text. No. A tady, když si všimnete, možná to není vidět, docela to je vidět, tak tady už máme názvy z té tabulky. No. Čili když tady dám jméno, tak sice není vidět, ale je tam. A nahoře vidím, že máme 4. No. Tak. Akorát to musíme zvětšit, ale to vůbec nevadí. Přidáme tam font. Font dáme třeba 150, to je moc, dobře. Tak, 60, taky moc. Taky moc. Tak, přidáme tam další text. Text bude toto. Tak, to už začíná vypadat o něco lépe. A všimněte si, že máme teda 4 nějaké karty. No. Marek, Roman, Jakub, František. Když tam přidáme další text, a přitom to je fakt jenom práce s textem, no. A přidáme tam životy, tak už to začíná nějak vypadat, ne že úplně dobře, ale nějak to vypadá. Klíčový je vlastně čas a ne krása. Tak, přidáme zase nějaký text a bude to třeba útok. Tak, podívám se do zdrojových dat. Ano, Marek má útok a životy stejné. Tak já to dám dolů. No.
Tahap. Tak, takhle. Čili, co teďka máme? Máme 4 nějaké karty. No. To nám teďka stačí. Uložíme. A my když teďka chceme udělat, když bychom si to chtěli vytvořit a hlavně vytisknout, tak dáme print deck a vidíte, že máme A4, ve které jsou prostě karty. No. Můžeme samozřejmě přidávat ještě okraje, můžeme přidávat různou grafiku, můžeme přidávat obrázky, ale to podstatné je, že existuje v celku banální, nástroj, jak dobře a rychle vytvářet v tomhle případě tisknutelný A4, který dokážu rychle rozřezat. Takže pokud mám třeba řezačku, tak jsem schopen dělat balíčky klidně 100-200 karet v otázkách hodin, což není úplně běžné. No. A pak bychom samozřejmě tunili, protože když potřebujete, vytisknete si hru, vyzkoušíte a zjistíte, že musíte změnit samozřejmě ty hodnoty, musíte změnit ta čísla, musíte změnit texty, musíte změnit obrázky, tak zvlášť v kontextu designu, tak ta práce s iteracemi je tady hrozně snadná. No? Čili když tady dám, asi si dovedete představit, pokud chci přidat prostě další karty, no, tak to jednoduše udělám tady. Pořád mám nějaká zdrojová data, tak z Romana se stala Romana. Tak, koho tady ještě vidím? Ještě tady vidím Kuba. Tak. Samozřejmě. Zase dáme to stejné, podíváme se do Card Preview, podíváme se do editoru a vidíme, že už tady máme 10 karet. No. Tak, můžu ještě použít takovou kouzelnou věc. Tak a vidíte, že opět mám sérii karet. A to mi vlastně teďka stačí. A zase k tomu nástroji. Víc, kdybychom s tím chtěli udělat, tak jdeme zase do nějakého detailu. Například studenti to používají, když chtějí vytvořit samozřejmě prototyp digitální hry, a tak používají Nandek, aby si vytvořili karty, aby je rychle iterovali a pak je třeba dají do nějakého nástroje pro digitálního, to znamená Tabletopia nebo Tabletop Simulator, protože tenhle nástroj, on vám může vyhodit i karty jako jednotlivá PNGčka. To znamená, že pak nakonec dostanete co karta, to obrázek. Tady, jo. A
A pak můžete vzít tyhle PNGčka a narvat je do nějakého nástroje a pracovat s nimi dál. A dají se tam přihazovat i obrázky normálně do PNG, přihodíte image, a dají se tam generovat věci. Ale ta alfa omega je, že existuje snadný postup, jak rychle vytvářet varianty balíčků, varianty karet, aniž byste museli stříhat, lepit, překreslovat, předělávat. Cílem vlastně je, abyste se mohli soustředit pouze na návrh té hry, nikoli na tu grafiku, kvalitu materiálu, kvalitu papíru a tak dále. Tak, co si z toho vzít? Čili existuje nějaký čtvrtý nástroj. Všechny ty nástroje jsou vlastně zdarma, ale jsou to nástroje. Dá se samozřejmě vytvořit hra v Twine a občas se hry v Twine i prodávají. Hra v Bitsy, to jsem neviděl, že by se někdy nějaká prodávala. Free Game, to je fakt taková hříčka. Nandek se normálně používá v Board Game Geek komunitě jako validní nástroj pro prototypování. No. Všechno jsou to nástroje, takže nedá se, nebo není jejich cílem vytvořit hotový produkt. Cílem je si rychle ověřit, jestli mi něco láká nebo neláká, a vlastně zařídit, abych co nejméně času trávil tím, že přemýšlím o tom, co vytvořím, ale abych se hnedka vrhnul do nějakého prototypu. Takže Nandek je nástroj pro rychlé vytvoření a iterování s kartami. Tak výhoda je práce s online tabulkou. Snadný export do PDF. Tak, cíl nástroje. Rychlost. Tak. Co si z toho teda celého vzít? A doufám, že to pro vás bylo alespoň trošku zajímavé, že to jsou čtyři nějaké nástroje, které třeba alespoň jeden nebo dva z nich jsou pro vás nové. A důležité je, pokud vás herní tvorba láká, což předpokládám, že vás láká, tak apeluji na vás, nečekejte na to, než o tom uslyšíte na nějakém kurzu, ať už na střední škole nebo na vysoké škole. Klidně použijte tyhle čtyři nástroje nebo hledejte nějaké jiné nástroje na to, abyste si zkusili vytvořit to, co chcete vytvořit. Protože ačkoliv vám to říkám já jako učitel na vysoké škole, herní badatel, herní tvůrce, tak nepotřebujete na vaši první hru žádnou teorii. No, nemusíte se to naučit. Ono je dobré se to učit zatímco tvoříte, ale základem té herní tvorby je skutečně tvorba. A to, co je ta hlavní překážka v tom, ten nápad změnit v něco, co se dá hrát, tak je čas a případně samozřejmě ty nástroje, které vyžadují to, že se musíte naučit něco. Takže cílem dneška bylo, abych vám ukázal, že existují čtyři nástroje na takové cvičení, za jejichž pomocí vy můžete vytvořit hratelné hry, jakkoliv jsou třeba malé, a abyste se toho nebáli, jo, že se to dá udělat i naživo za pár hodin. A doufám, že si dovedete představit tu škálu, to znamená to, co si tady nevyzkoušíme ve dvou hodinkách nebo v desítkách minut, takže si dovedete představit, že když do nějakého toho nástroje nalijete 20 hodin, 30 hodin, tak co vlastně to může znamenat obsahově, případně jak rychle se něco naučíte. Tak. A to je všechno. Já myslím, že jsme to stihli extrémně rychle. Takže se vás zeptám, jestli máte nějakou otázku, tak teď je ten čas na to se zeptat. Mě teď napadlo se zeptat, jestli
na doporučení na jiné nástroje, taky zdarma, které je zajímavé třeba explorovat na právě tady toho, co tady bylo dnes. Záleží, co by tě lákalo, samozřejmě, ale existuje se třeba pro Ruby nebo Python existují moduly, jak si snadno udělat karetní, normálně karetní výstupy. A Kuba Špiřík měl teďka workshop na Figmu, což je zase nástroj, jak si naprototypovat nějakou interakci vizuální. Unity a Unreal jsou taky zdarma, ale to už samozřejmě vyžaduje trošku větší péči se v tom zorientovat. A taky třeba Godot je docela zajímavý engine v posledních několika letech a má dobrou komunitu. A jinak jako jeden samozřejmě z nejlepších nástrojů na tvorbu je tuška a papír. To prostě je pořád. Takže tuška, papír a hodně hodin a stačí. Tak děkuju za otázku. Tak, ptejte se, jestli máte ještě otázku. Tady máme vepředu, prosím, mikra. Uvažoval si, že by si organizoval nějaký LARP? LARP? Ne. Proč tě napadl LARP? Protože používáš tuška a papír. To je pravda, to je pravda. S LARPy mám zkušenosti jenom z mládí, jako s dřeváren, ale LARPy mě nikdy moc nezlákaly. Tak. Tak pokud nemáte další otázky, tak děkuji moc, že jste tady byli, že jste ten čas tady strávili. A užijte si zbytek festivalu. Děkuju.